Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk pak pivo. Tomáši, ahoj na naší jihočeské základně v restauraci Solnice. Honzo, zdravím tě a dneska je to první epizoda, kdy jsi okroužkovaný. Hned takhle po svatbě. Je to tak, je to, je to tak. Je to nádherný, ten prstínek odráží mi to do očí, tak no, když bude vás to níž, budeš to mít těžký teď. Kdo se dívá na YouTube, tak vás tady tohle to bude štvát. Doufám, co nejdýl. Každopádně jsme moc rádi, že náš projekt stále běží. Jestli se nemění, tohle je stá epizoda. Je to tak? Stá epizoda. Už stokrát jsme se s někým sešli, možná s někým opili. A jsme moc rádi, že nás posloucháte. Zároveň moc děkujeme našemu partnerovi Fortuna. Ano, je to tak. Kurzové sázení, pojďte si to zkusit. Máme spoustu letních sportů, za chvilku nám začínají přáteláky, takže zase začnou nějaký střelci. S promokódem PUKPAKPIVO můžete získat vstupní bonus až do výše 1500. Informace najdete na našem webu www.pukpakpivo.cz, kde si můžete koupit i náš nádherný merch a přímo nás takhle podpořit. No a já mám hroznou radost, že můžu říct, že vlastně stá první epizoda, kterou rozjedeme, že skočíme do té nový stovky, tak bude živě. A bude už 12.8. v Malostranské besedě. To je to místo, kde nahrává Honza Dědek, třeba těch svých 7 pádů a kde spoustu lidí pořádá koncert a je to v centru Prahy a můžete si prostě na to koupit lístky, přijít se podívat. Neřekneme vám, kdo bude host, ale víme 100%, že to bude sranda, že tam bude dobrý pivo a že se pobavíte, budete mít možnost se něco zeptat a bude to zase něco novýho, co pro vás vytvoříme. Jo, další z řady našich projektů, tady můžete vidět dres z Las Vegas, který taky budeme nabízet za chvíli v našem merči, ale nebudeme se zdržovat, pojďme na to. No, nebudeme se určitě zdržovat, já mám velkou radost, že dneska do našeho podcastu přišel vynikající útočník. Který... No, přišel. Jo, správně, teď jsi mě zaskočil. Přilít na kole, vynikající útočník, který v NHL odhrál přes 1000 zápasů, hokejový trenér a řeknu asi sportovní fanatik Václav Prospal. No, dobrý den, dá se to tak říct, protože ať je to jak chce, tak sport je velkou, velkou částí mého života a i když každý by si měl dát někdy volno, tak pro mě je hodně těžký si udělat den, kdybych nesportoval, nebo aspoň si nevyjel na kole. A cyklistika teď vlastně v té chvíli, kdy jsem skončil s trénováním, tak se stala velkou součástí toho každodenního života, jelikož i třeba pomáhá mi to i s rehabilitací zraněných kolen. Vy jste přijel na kole, je to teď těsně po Tour de France, tak jenom ve stručnosti spokojený s letošní tour, s výsledkama a co nějaký, řekněme, co vás tam nejvíc zaujalo letos? No tak samozřejmě jsem to sledoval, je to fantastická show, překrásný závod s mnohaletou historií a samozřejmě asi mě nejvíc zaujalo to, že ten vítěz Vingegaard, tuším Jonas Vingegaard, Jonas, tak dokázal v jedné té etapě, že jo, takhle zničit tady Pogačara, který přes celou tu sezonu se prezentoval skvělýma výkonama, tlačil na pilu, útočil, těžko říct, jestli třeba ho to stálo zrovna v tom jednom dni, ten výkyv, potom, že jo, mu s Van Aertem utekli na dalším kopci, ne, utekli, ujeli na dalším kopci, ale je to fantastická podívaná. Ty cyklisti, když jsou to takový papíráci, že jo, jsou všichni lehký kluci, kromě třeba těch sprinterů, kteří jsou na tom silově líp, tak ty kopce jsou neskutečný a už jenom mentálně na tohle se připravit a načasovat tu formu tak, aby to všechno cvaklo ty 3 týdny, jak dlouho ta tour trvá, tak jako svým způsobem klobouk před nima, je to strašně těžký sport. Já jenom si můžu, já samozřejmě klobouk před těma jezdcema, ale za mě, letos jsem sám měl pojít, jak klobouk před celou tou organizací, protože jako uspořádat takhle ve 24 dnech 21 etap a zavírat silnice, města a těm lidem to nevadí, ty se všichni těšejí a v těch městech probíhají festivaly. Určitě, kdo máte rádi cyklistiku, doporučím jednou prostě sednout a jet se vůbec na nějakou tu etapu podívat. To je cyklistika. Když se na vás koukám, tak řeknu sprinter, protože kolem mě prolít Froome, já jsem si na něj šáhnul a celý jeho zadeček jsem takhle držel v ruce. To je kmínek, to je opravdu, to jsou drobíšci, Valdy, ty vůbec, ty možná v tom vozu někde. Ty jsi musel na zadek. No jako ať fičíš, jo, jo, třetí den. Tak já už vím, proč tam jezdil, vole. A měl ty šortky vůbec? Já doufám. Každopádně, jak říkáte, rehabilitace kolen, tak
co se stalo, nebo to se dlouhodobě no, tak vlastně už... ještě před vlastně rok a půl naspátek, dneska už je to rok a 6 měsíců víceméně po operaci levýho kolene, to ještě jsem vlastně trénoval motor ten poslední rok tady a bohužel už se to nedalo oddalovat, ale je to svým způsobem, no, aby jsme nezacházeli do detailů, je to vlastně pozůstatek toho, co jsem dělal, že jo, za sport celý svůj život a bohužel ty klouby jsou opotřebovaný a zaplať pánbu, že se to lepší, pan doktor Vodička odvedl na mě skvělou práci a i když je to takovej nekonečný běh, tak dneska už třeba můžu sportovat, chodit normálně, samozřejmě dolů z kopce je to těžší, nebo po schodech dolů, ale lepší se to a vlastně zase navážu na to kolo, i proto třeba to kolo, jelikož to pomáhá vlastně těm svalům okolo toho kolene, protože asi každý, kdo prodělal nějakou operaci, ví, že prostě ten stehenní sval, záďový sval a tady to všechno, to odejde během 2 dnů, že jo. A to, co člověk třeba pro můj sport, na čem jsem pracoval takovou dlouhou dobu, tak všechno šlo během 2-3 dnů a prostě pryč, ztratilo se to. A je hrozně těžký to dostat zpátky. Zase na druhou stranu, když vám řeknu přes 1100 utkání v NHL, tak ta daň se někde projevit asi musí. Předpokládám, že byste neměnil. Každopádně, když se ohlednete za tou vaší hokejovou kariérou, víte, kolik jste dal gólů v NHL? 257. Statistik. Zkoušel jsem vás a nenechal jste se nachytat. Tak ono jde spíš o to, že třeba já jsem moc rád, že sem tam někdo zavolá, můžu jít třeba na nějaký takovýhle rozhovor nebo na nějakou besedu, někdo se mě zeptá a je to možná, do dneška si pamatuju, že vlastně ten 250. jsem dal v Columbusu za Blue Jackets. A potom už jich moc nepřišlo, protože už se blížil konec mojí kariéry a kluci mi tam gratulovali. Vlastně trenér to nadhodil před celou kabinou a člověk si tak říká, ty bláho, co je? Teď jako svým způsobem to není žádný milník. A pak už jich přišlo jenom 7 a dneska, když se nad tím zamyslím, tak jsem strašně pyšnej na to, co jsem dokázal. A už... že jo, ta liga se posouvá, hrozně se posunula za tu dobu, co jsem skončil. Dneska je to liga mladých kluků, ty starší hráči těžko hledají práci. Samozřejmě v každém sportu jsou výjimky, které hrajou do pokročilého věku, ale mně se podařilo hrát až skoro do 39 let a vydržel jsem tam celou svoji kariéru v nejlepší lize na světě, takže i z tohohle důvodu si to pamatuju, že třeba takováhle debata tam probíhala. A potom, když člověk skončí a má možnost třeba vzpomínat na ty krásné věci, tak většinou ty kluci nebo ty spoluhráči, protihráči, ty kluci, kteří tady tím prošli, vzpomínají na to, že jim chybí třeba ta kabina, to, co bylo v té kabině. Že jo, pamatujete si ty vítězství, ty trpký porážky, to, jak třeba jsme reagovali jako manšaft, jo, v určitých těch chvílích a je to prostě krásný. To, co máš, nejsou nějaký, i když třeba góly nebo statistiky, ale zůstanou ti ty vzpomínky a to je na tom to nejkrásnější a to si nikde nekoupíš. Ono je hrozně zajímavý, že tohle říká spoustu lidí, ale nejenom profesionální sportovci, ale i třeba hráči na naší úrovni, protože třeba ta hokejová kabina, my hrajeme přebor, ale to je věc, která mě třeba osobně přes léto doopravdy chybí. A my jsme jako neskončili, ale až to přijde, tak to bude rozhodně jedna z věcí, na kterou budeš vzpomínat. To, že jdeš na ten trénink, potkáváš se tam s těma lidma, očekáváš nějaký vtípky. Teď ta hokejová kabina samozřejmě je specifická, tam ty kudly dozad lítají jako zleva doprava nahoru dolů, že jo. Ale mi se na tom líbí, že to opravdu nezáleží úplně na té úrovni, jakou člověk ten sport dělal, ale spíš na tom, jak ho dělal, s jakou vášní a jestli tam potkal dobrý lidi nebo ne. Přesně tak, a než tam, že jo, jde kolikrát třeba tady v těch jakoby rybníkářských soutěžích, tam, že jo, jsou kluci, kteří mají problémy se třeba na tom udržet, na těch bruslích, ale
jdou hrát, chtějí se hejbat, chtějí být součástí třeba vítězního manšaftu a kolikrát tam ty bitvy jsou vyhecované. Je to tak? Hraje se o dvacku, o jedno pivo, o cokoliv a je to na ostří nože. Že jo? A to je přece na tomto krásný, že ten sport, i když vede třeba nějaký trvalý invaliditě, tak prostě je to krásná věc a já si myslím, že sportovat by měli všichni a že jo, covid, bohužel, než narazím na tohle, tak spousta dětí nebo spousta mládeže třeba tady těch poslední dva roky bohužel od toho sportu odstoupila. A je to škoda. Protože to, pak nemůžou, to rozhodně. Třeba, nemůžou třeba potom, abych nezabrousil někam jinam, ale nemůžou potom prožívat to, co třeba my v tom týmovém sportu. A na co pak jednou vzpomínáš. Je to tak? Jak vy vůbec jste se dostal k hokeji? Kde jste, začínal jste, předpokládám, tady, ale bylo to hned z začátku sport číslo jedna, nebo bylo to takový to mládí, kdy člověk dělá víc sportů a pak si tak nějak časem vybral? Určitě to byl sport číslo jedna, protože můj otec taky hrával, že jo, takže od raného věku už mě bral sebou do kabiny a takže svým způsobem pro mě ani jiný sport neexistoval, ale samozřejmě v té době si myslím, že jsme byli daleko víc komplexnější během toho vyrůstání, protože třeba nebyl až tolik zájmů, nebylo tolik sportů, nebyl samozřejmě žádný internet, nebyly počítače, přišli jsme domů, hodili jsme baťoch do rohu, nebo si udělal rychle úkoly, hodil si baťoch do rohu a šel si ven, že jo, šel si hrát buď bandy, nebo fotbal, nebo cokoliv jsme dělali s klukama v tom baráku. Dneska si myslím, že třeba to jsou ty hodiny, který naší mládeži, nebo aspoň v mém sportu, si myslím, že třeba chybí těm klukům, protože i když třeba tomu sportu se chtějí věnovat naplno a dávají tomu něco extra, tak nemají ty extra hodiny v okolí toho domu se svýma kamarádama, kdy je to svým způsobem všechno jenom zábava, ale o tom ani tak nevíš. Jo, protože dneska je to tak, že jdeš třeba na ten zimák, hodinu, dvě si tam otrénuješ a jdeš domů. Když to ty generace před náma takhle byly venku pořád. A i třeba nekontrolovaně získávali nějaký další pohyb. Aniž by o tom třeba to tělo vědělo, nebo ten mozek, aby o tom věděl. Fixovali si to prostě. Tak. Ono 100 ran tenisákem denně se stejně někde ukáže. Ale co se týče toho sportu, tak pro mě to bylo vždycky hokej. Pak samozřejmě strašně rád si zahraju tenis, golf, i když ten je teď trošku kvůli těm kolenům v pozadí, ale jednou se k němu vrátím, protože někdo mi říkal, že to je strašně krásná hra. No, je to takový pro lidi, co umějí udržet nervy na úzdě, bych řekl. Ano, zase je to o něčím jiným, zase je to, hodně je hlavě. To sport, který je, že jo, dá se říct, mentální, ano. Strašně psychický, takže, ale má to něco do sebe. Jak tady probíhala juniorka? Dominoval jste tady v české soutěži? Byl jste třeba král ligy v nějakých bodech? Nebo no, dorost to, juniorka to si, tady v tom to mládí? To si ani tak nevybavím. Myslím si, že třeba druhý rok v mladším dorostu, za mě to byl mladší dorost, starší dorost. Nebyla ještě tenkrát juniorka, mladší dorost, starší dorost. Vím, že jsem měl velký problémy při přechodu z 8. třídy do mladšího dorostu, kdy jsem byl takzvaný holub nebo prvoročák. Tak tam to pro mě bylo těžký. Vím, že někdy před začátkem letní přípravy jsem byl na operaci slepýho střeva. Utekla mi ta letní příprava a když tenkrát ten kluk, 14 let, o tom třeba ani tak nevěděl, tak dneska, než si na to vzpomenu, tak to muselo být hrozně limitující. A ta sezona se mi moc nepovedla, ale podrželi mě tady v motoru a ten potom... Když jsem byl ten druhoročák v tom mladším dorostu, tak už jsem měl daleko lepší sezonu, ale myslím si, že asi nejlepší roky v tom juniorském hokeji tady v motoru pro mě byly v tom starším dorostu. Tam si myslím, že od toho prvního, druhého roku tam jsem svým způsobem, když to řeknu takhle, patřil k těm tahounům toho manšaftu a je zajímavé, že třeba zrovna na to tady se ptáme, nebo ptáš, nebo takhle klidně si můžeme tykat, mě to nevadí, ale když se na to ptáš, tak
letos budějická juniorka spadla a určitě je to obrovský, bude to obrovský zásah do chodu toho klubu a my tady, když budu mluvit nebo za motor, protože pořád tak nějak tady k tomu klubu mám vztah, vyrostl jsem tady, naučil jsem se hrát hokej a pořád ten klub sleduju, tak určitě je obrovský mínus, že ta juniorka spadla, protože my tady potřebujeme z toho kraje stáhnout sem ty nejlepší hráči, aby působili tady a doufejme, že se vrátí co nejrychleji do té juniorské extraligy. Já jsem byl docela zaskušený, to si pamatuju, že pár let zpátky dorost, hrál finále, kluci ano. Jako Novák, že jo, táhli tady Jihočechy a najednou prostě z ničeho nic. Za mých mladých let, ty jsi se na to ptal, dneska s těma klukama, co byli třeba o rok, o dva, o tři starší, potkávali jsme se mladší dorost, starší dorost, nebo už byli třeba v Ačku, kluci jako já nevím, Filip Turek, Šperger, Kondelík, Polda Bláha, tak ty všichni, když byli v těch Boža Modrejch, když byli v těch juniorských týmech tady, nebo v těch mládežnických týmech, tak se hrálo vždycky nahoře. A ta moje generace, ty kluci, s kterými já jsem tady vyrůstal, dejme tomu až od těch 14 do 18 let, kdy se to všechno vyselektovalo a ty, kteří chtěli hrát hokej, tak ho hráli i s tím studiem a ty, kteří prostě byli třeba víc na to studium nebo rozhodli se pro studium, tak se to vyselektovalo, ale pamatuju si, že jsme s panem Čechem a s panem Maříkem hráli jsme s panem Šrámkem, který nás trénovali, tak jsme hráli nahoře v tabulce a hráli jsme i tuším v Třebíči jsme hráli finále republiky. Jo, a to ještě tenkrát k tomu byli, že jo, slovenský bratři, když to takhle řeknu. Já si jako tam kejveš. Já si pamatuju, že když my jsme byli v juniorce, dorost, tak tady byl ročník Rob, Prokeš, Emil Švec, nechci zapomenout, Gába, 9-4, myslím, a ty kluci taky hráli furt nahoře. Jo, hrálo se čtvrtý, pátý místo, byli nahoře, bojovali v playoff, skákal tam k ním Šmejkal a najednou bum. To samý nakladně, vy jste taky spadli? Taky spadli. Což je taky, že jo, pro ten klub ještě. Ne, já si myslím, že když spadne Ačko, tak tam se to ještě třeba dá nějakýma penězma jako urvat a vrátit se. Když to ta juniorka je trošičku něco jiného, že jo. Já si myslím, že to je opravdu brzda pro ten klub třeba jako na 3 roky. Hlavně ty rodiče, co mají děti v dorostu, je tam nebudou chtít nechávat, že jo. No, druhoročáci z dorostu s velkou pravděpodobností si najdou jiný klub. No. A nevytáhnou ten tým další rok zpět. Jak to chodí v Americe? Tam se nepadá, ne? Tam jsou ty soutěže v těch mládežnických, tam je A, AAA. Ale tam je ten systém nastavený úplně jinak. Žádnej ten mančaf, který hraje profesionální sport, si nevychovává svoji mládež. Že jo, do NHL je draft. Pod NHL je American Hockey League, pod American Hockey League je East Coast Hockey League, takže tam potom se to selektuje, kdo jak je na tom hokejově, nebo tohleto, tak ty kluci jdou potom dolejš, a nebo potom někdo jde třeba do Evropy, ale ve státech je to tak, že tam jsou, dejme tomu v Tampě, v okolí, kde žijeme, tak tam je, dejme tomu, řeknu 6-8 organizací, dejme tomu v okolí 100-200 mil, jo, takhle, než to budu brát okolo toho města, možná i míň, 50, tak ty se všichni snaží nalákat na svůj dobrý program mládežníky a ty kluci potom, třeba když jsou opravdu dobrý, tak odchází třeba do těch soutěží nahoře, jak do států, jako je třeba Michigan, Connecticut, New York, Wisconsin, kde třeba ty podmínky pro ten lední hokej a popularita toho ledního hokeje je daleko větší. I když neříkám, že teď zrovna v Tampě hokej není populární, protože Lightning hrajou fantasticky, že jo. Třikrát za sebou ve finále Stanleyova poháru, hokej je tam teď z Bucks, z Tampa Bay Bucks, kde Tom Brady je na prvním místě, takže ten hokej tam má obrovskou popularitu teď, ale Lightning jako takový si nevychovávají svoje hráče.
Já si myslím, že tam je obrovská výhoda v té neuvěřitelně velké základně. Že oni si opravdu můžou vybírat. Když to u nás, to v podstatě nejde ani srovnat, ty systémy. Nejde to srovnat, protože třeba když já jsem tam trénoval Tampa Scorpions, to byli kluci, ke kterým jsem se dostal, bylo jim 13 let, byl jsem s nimi až do 18 let, tak rok co rok. United States Ice Hockey Association, nebo jak se jmenujou, Hokejová asociace Ameriky, pořádala v každém tom státě výběry. Měli tam svoje skauty. Dejme tomu, řeknu, stát Florida do Miami nebo do Boca Raton si svolal do Palm Beach, tenkrát jsme byli do Palm Beach, měl jsem tam asi 6 kluků. Zavolali si tam po sezóně, rodiče dostali pozvánku, buď ji akceptovali nebo ne, přivezli tam na víkend svoje hráče, svoje kluky, ty se tam ukázali. Dejme tomu, že se tam sešlo 100 hráčů. Vytvořili se z toho 3-4 týmy, ty hráli mezi sebou, trénovali. Hokejová asociace Američanů tam poslala svoje trenéry. Ty vedli ty tréninky. Dejme tomu, že z tohohle, z těch 100 hráčů by jich vybrali 25. Ten samý víkend se to stalo třeba v Karolíně. Karolíny třeba mohly spojit dohromady. Mm-hmm. Takže to samý vybrali 25 hráčů. Potom tady z těch se z toho třeba udělalo jeho východ. Mm-hmm. To znamená, že tady ty kluci se sešli, zase se jich sešlo 100 z těch nejlepších třeba 5-6 států, co jsou na jeho východě Ameriky, a zase měli takovýhle víkend. Až se to vyselektovalo tak, že se jich sešlo úplně 100 nejlepších v tom ročníku třeba do U14, do U16, dejme tomu v Michiganu. Tam se sešli a oni už si z toho vybírali. Zase si vybírali jenom ty nejlepší. Do toho samozřejmě počítáme gólmany. Takže ty, než mluvíš o neuvěřitelně velké základně, ano, ta tam je, ale oni do toho taky investujou. Oni chtějí vědět o těch hráčích, aby jim nikdo ne, jak se říká, ne proplul pod tím radarem. Vo všech oni vědí. A z toho potom, dejme tomu, ty jako rodič si přeješ jediný, aby třeba v 16, v 17, v 18, že jo, ten development program pro tady ty nejlepší hráče, který mají někde v Michiganu, měli to v Ann Arbor, teď to snad někam přesunuli, tak tohle to tam, oni si je tam natáhnou, oni tam ty kluci chodí do školy, chodí studovat, ale mají všechno zajištěné přes let, přes jídlo, přes ubytování, všechno, hrajou USHL, což je výborná juniorská soutěž. No a z toho potom, že jo, oni jezdí na ty mezinárodní akce tady pro ty mládežníky. A díky tomu, že trénují opravdu ty nejlepší s těma nejlepšíma, hrajou proti velmi dobrým týmům, tak samozřejmě z toho se selektují a tím, že mají možnost pracovat, zlepšovat se neustále, denodenně, tak samozřejmě potom dejme tomu v těch 17, 18, ve 20 jsou třeba někde jinde než naše mládež, protože my to tady prostě nemáme. Všechno je to o ekonomickým zajištění a to bych řekl, že nám tady, to nám tady chybí. Když to poslouchám, tak o to víc vlastně paradoxně zní ta myšlenka, která se tady realizovala dřív, že se rozšířily dorostenecké a juniorské soutěže, protože jde hlavně o to, aby se porovnával s těma nejlepšíma. Že jo, to tě posouvá dál. A když jsme rozšířili tuhle soutěž, tak potom chápu ten argument, že vlastně do té, řekněme, 15-16 let my jsme schopni a konkurence schopni s nejlepšíma hokejovýma státama, jenomže pak tam teda se něco stane a už na té úrovni 18-20 čekáme na tu medaili poměrně dlouho. To je ale furt dokola. Já trošku se vrátím k vaší nebo k tvojí kariéře. Šlo se do Ameriky, farmička, Filadelfie, tak jak to probíhalo? Přes draft? Byl tam draftík? Tam v 93. vlastně jsem se dostal na draft, což bylo taky překvapení, šel jsem
celku vysoko, když budu mluvit o překvapení, tak teď nás v Tampě na Floridě navštívil Miloš Holáň. Šli jsme vlastně do stejného týmu, do Philadelphia Flyers, ten samý rok. Miloš 77. na draftu, já 71. A Miloš vlastně šel jako nejlepší hokejista Československa v té době. A já měl za sebou třeba mistrovství Evropy 18 letech v Polsku, který se mi velmi povedlo, a evropský scout pro Philadelphia Inge Hammarström asi na mě, plus pan Slánský tady z Kladna, ano. Tuším. Ano, a tady vlastně Sláňa to dělá pro Philadelphia mladší. No. Tak mě tam asi dohodili, nebo za mě ztratili slovo, vzala si mě Philadelphia a tak začala moje cesta vlastně do zámoří. Takže tady nechci říct, že pšenka mi nekvetla, ale prostě tenkrát si pamatuju, že se vrátil Radek Čoupal, vrátil se Roman Božek, vrátili se z ciziny, v motoru bylo v celku plno a že jo, šanci bych tady asi nedostal, tak jsem všechno hodil na jednu kartu a to bylo jet se do toho kempu poprat o nějakou svoji šanci. Dostal jsem možnost zůstat v kempu celý měsíc. Potom, když mě viděli, tak i když jsem anglicky neuměl ani slovo, tak nějakým způsobem jsem se tam domluvil na tom, že ať mě zkusí dát na farmu, podepsali mě do vlastně na ten tryout na 25 zápasů, jestli na to vůbec budu mít, a potom během těch 25 zápasů se uvidí, co se mnou bude. Asi jsem se jim nějakým způsobem zalíbil, podepsal jsem smlouvu a už jsem se nikdy nevrátil, kromě těch dvou stávek, které byly během... Těm se dostaneme určitě. Které byly vlastně během toho mýho působení za mořem. Takže taková vedla cesta, ale je to, že jo, když se mě na to někdo zeptá, tak člověk musí mít štěstí. Musíš tomu jít naproti, ale musíš mít obrovský štěstí, ať už na to, aby tě třeba tenkrát někdo draftoval, protože nebylo to takový, jako je to třeba teď, všechno zmedializovaný a samozřejmě, že jo, ta technologie je dneska úplně o ničem jiným, než to bylo v 90. letech. Takže já jsem se to dozvěděl přes telefon, že mě draftovali, a já jsem tenkrát jsem si rozjednával, že buď půjdu tady na vojnu, anebo že půjdu do kanadské juniorky. A tuším, že jsem měl rozjednaný tenkrát Red Deer v WHL, a bylo by to zajímavé, jak by se to vyvinulo, kdyby se to třeba nestalo takhle. Takže ty jsi mluvil o tom, jestli bych měnil nebo neměnil. Já bych neměnil, protože nikdy nevíš, jak by se to vyvinulo znova. 4 roky jsi čekal na první šanci v NHL, tak jaký jsi měl pocity? Jako 4 roky, 4 sezóny je poměrně dost dlouhá doba, tak na psychičku to musí být strašně namáhavý, protože člověk, věřím, že může chvíli třeba i pochybovat. Nakonec ta šance přišla a ta kariéra je fantastická. Určitě tam byly chvíle, dám příklad, můj druhý rok na farmě, kdy v celku se mi povedla první sezona, během té sezony Philadelphia ke mně byla velkorysá dvakrát za sebou, vlastně v 19. i před 20. rokem mě pustili na mistrovství 27. i když jsem měl podepsanou smlouvu, takže to bylo super, že jsem si mohl zahrát za český nároďák, ale třeba můj druhý rok byla fáze, kdy jsem 10 zápasů za sebou byl zdravý náhradník. A prostě nezapadal jsem trenérovi do koncepce, že jo, trénoval jsem a bylo těžký udržet nějakou pozitivní mysl. Nebylo to tak, že si měl tenkrát FaceTime, nebo že si mohl zavolat domů třeba přes Zoom, nebo přes cokoliv, přes počítač. To tenkrát nebylo. Pamatuju si, že jsem třeba tenkrát volal domů jednou za 14 dní, že jo. Ty telefony byly drahý a na té farmě třeba tolik toho nevyděláš. Ale
ale bylo důležitý vydržet a dokázat možná i to, třeba byl jeden z důvodů i potom dál do té další kariéry, prostě dokázat lidem, že se v tobě mýlí, že máš navíc, a byla to obrovská motivace, ale třeba zrovna to byl jeden z takových těch momentů, kdy mi moc dobře nebylo. Byly tam i slzy, byly tam pochyby, jak jsi mluvil ty, a bylo tam něco víc, ale jsem moc rád, že jsem vytrval. Potom ten trenér se změnil, a i když musím říct, že třeba zrovna když jsem trénoval tady ty Tampa Scorpions, ty mladý kluky, a jeli jsme do Bostonu, do tam je taková část Marlboro, kde je asi 6 ledových ploch a byl tam velký juniorský turnaj, tak zrovna tady ten trenér tam byl a skautoval pro jeden univerzitní tým, a když jsme se bavili, tak že jo, podáš si ruku a začneš vzpomínat na ty starý časy, nespomínáš na ty špatné chvíle, ale jasně, vzpomínáš na to, že si pod tím trenérem hrál, že jste spolu prožili nějaký ten čas, takže. Ale abych se vrátil zpátky, ano, ty pochyby tam byly a nebylo to jednoduchý, ale za prvý dneska podívám se na zpátek, 3,5 roku na farmě, ale já jsem to potřeboval, já jsem nehrál nikdy seniorský hokej, nebyl jsem na to připravený, silově jsem na to nebyl připravený, hokejově jsem na to nebyl připravený, NHL tenkrát to bylo něco jiného, to byly velký silný chlapy, mydlilo se to tam, zrovna tady ten trenér Jay Leach, ten dbal na to, aby jsme hráli všichni do těla, a to třeba nebyla až tak velká stránka v té době moje. Samozřejmě, že během nějakých těch let se to naučíš, víš, že ty trenéři to vyžadují, musíš to dělat. Hlavně když třeba se ti nedaří a nedáváš góly, tak se prostě od tebe očekává, že zblokuješ střelu, že dáš někomu někde nějaký tělo, že dohráváš ty souboje, že vyndáváš kotouž do středního pásma ven z pásma, nesmíš dostávat góly a tak a tedy. Jo, jsou tam různý další věci, ale ty pochyby tam byly, ale já jsem na to nebyl připravený v té chvíli, takže ty 3,5 roku, když se na to teď podívám, tak od těch 18 do těch 21, kdy mě prvně zavolali nahoru 5. března 1997, tak to je prostě něco, co já jsem v tom svém životě potřeboval. A tady jsem to nedostal. Kdybych třeba tenkrát to dostal tady v motoru, tak jsem třeba tenkrát ani neodcházel. Ale potom taky nikdo neví, jak by to třeba dopadlo. Takže já si pamatuju tady to, vybavuju si ty chvíle, že jo? Vybavuju si to, že 5. března jsem prvně odehrál jsem první zápas v NHL proti New Jersey. A tenkrát jsem byl, tuším, připravený na to jít třeba nahoru, když mě zavolali a vyplnit to místo po Eriku Lindrosovi. Samozřejmě nechci se srovnávat s Erikem, protože tenkrát to byl MVP ligy, jeden z nejlepších hráčů v NHL, ne-li ten nejlepší, protože vyhrál vlastně nejúžitečnějšího hráče a dotáhnul nás až do finále Stanleyova poháru, ale byl zraněný další center, tuším, že to byl Neboštík Dale Haverčák, a zavolali mě z farmy. A je to prostě něco, na co nezapomeneš, ale tu část svého života jsem potřeboval, aby jsem se otrkal, připravil, ale ten mladý kluk, který ve mně byl, to třeba tenkrát nechtěl vidět. Jo? A proto ta cesta, proto taková ta trnitá cesta. Dneska Míša Macháček na Hluboké v Solidní šanci má pojmenovaný pokrmy v restauraci po osudech lidí, kteří třeba prošli Hlubokou nebo tam bydlí. No a to moje jídlo se jmenuje Trnitá cesta Vaška Prospala. A ta cesta byla opravdu trnitá, než jsem se dostal do té NHL. Ale to je něco pikantního, že? No, to je jídlo. Je to takový mix grilovaného masa s bramboráčkem a takhle a s oblohou, ale bylo to něco, co jsem prostě potřeboval. Ale ten mladý kluk, jak jsem říkal, už si to neuvědomuje, protože člověk přemýšlí jinak ve 20, jinak v 25, jinak ve 30, jinak dneska v 47 letech. Ale když se díváš na zpátek, tak třeba vidíš věci úplně jinak, než si je viděl tenkrát. Aha, v té době to byla pěkná divočina.
No, tak byly. Jako to bylo na denním pořádku, že jo? Tam hlavně šlo o to, že AHL se hraje v menších městech, je to prostě development liga pro mladý hráče, který dokážou vyletět, že jo, každý hráč má svoji roli, každý hráč se snaží přesvědčit tu organizaci, ty trenéry, ať už NHL nebo i na té farmě, že patří vejš, že se dokáže posunout. 90% těch hráčů má prostě touhu se dostat do NHL, protože jsou tam i kluci, který tu soutěž hrajou dlouhodobě a ví, že NHL už pro ně není, že už se vejš nedostanou a že jsou prostě třeba mentoři, takový ty veteráni, který hrajou na těch týmech. Ale je, jak jsem říkal, je to development liga pro mladý draftovaný kluky, který ty pravidla už se dneska změnily, že po těch 20 letech ty tam můžeš začít nastupovat a začít tam hrát, než skončíš svoji juniorskou kariéru. No. Jaký vůbec byl ten první zápas? Co se stalo? Kolik tam bylo ice timeu? Byl tam nějaký kanadský bod? No, tak asi nejkrásnější, co si z toho pamatuju, tak se stalo před zápasem. Protože vlastně tenkrát to byl první rok, kdy Flyers hráli v úplně nové hale, v které hrajou teď. Vlastně tenkrát se ta hala jmenovala Core State Spectrum a hned vedle přes parkoviště, dejme tomu jako tady v Budějcích přes náměstí, by byla druhá, ta stará Spectrum. A nebo štík Ed Snyder měl prostě takovou vizi, že skončí afiliaci Hershey Bears, kde z Hershey Bears, vlastně z Hershey, kde vlastně Flyers měli svůj farmářský celek a přivede ten tým do Philadelphie a vlastně oba dva týmy budou sídlit vedle sebe přes parkoviště. A oni ho od toho zrazovali a tohleto, ta hala byla pro 18 000 lidí, v Hershey, dejme tomu, byla hala pro 6 000 lidí. Uh-huh. Jo? A bylo to menší město. Takže oni ho od toho zrazovali a on si prosadil svoji a i když jsme hráli na farmě, tak kolikrát jsme vyprodali i tu halu, protože se nám neskutečně dařilo. Trénoval nás Bill Barber, vlastně legenda Flyers organizace a nám se dařilo, takže když mě zavolali nahoru, tak já jsem vlastně zůstal, že jo, v tom svým domě, v tom svým apartmentu. Tašku na rameno a přes parkoviště. No, to jsem si ani nenes. To potom, ten servis, který tam je, tak už tenkrát se tady o tom těm hráčům ani nesní. To je prostě, o všechno se postarali a já jsem tam jenom v obleku přijel, zaparkoval jsem teda u té druhé haly a přišel jsem do jiné kabiny a co tam bylo teda to nejkrásnější, když otevřeš ty dveře a teď vidíš ten prostor, do který kabiny jdeš. A když potom jsem tam přišel s těma třema hokejkama, už jsem byl převlečený vlastně do toho takového hokejového spodního prádla, tak přijdeš do té kabiny a teď hledáš, že jo, a teď vidíš a teď tam poznáváš třeba ty kluky z toho training campu, protože se všema se tak nějak znáš, ale pořád je to nový. Teď každý k tobě přichází a na tohle to tam je super, že ty kluci tě okamžitě vezmou mezi sebe, protože ví, že jdeš hrát za ně, jdeš jim jakoby pomoct. Tak nejkrásnější na tom bylo, že když jsem přišel přímo do té kabiny, kde je ta hokejová výzbroj, tak tam byla napsaná ta sestava. A já jsem začal od té čtvrtý liny, protože jsem myslel, že budu třeba někde dole v tom line-upu. Ale moje jméno bylo vlastně v první lajně mezi Renberkem a Leclerem. A to byly tenkrát, to byla lajna jako bejk, že jo. Tenkrát se jim říkalo Legie zkázy, Legions of Doom. Tady ty tři ještě s Erikem. Mm-hmm. Takže oni mě vlastně dali na to jeho místo. A pro mě to bylo obrovský překvapení, že jo, stáhla se mi del, když to řeknu takhle, ale na druhou stranu dneska, než si na to vzpomeneš, tak asi věděli přesně, co dělají, aby tam, že jo, nedali třeba kluka, který byl ofenzivně laděný, aby ho nedali do role toho, že třeba bude hrát třetí, čtvrtou lajnu a budou po něm vyžadovat úplně jiný styl hry, než třeba může předvést. Takže za to jsem jim do dneška vděčnej, protože od té doby vlastně už jsem se na tu farmu nikdy nepodíval.
ale tenkrát, když mě ještě bych k tomu dodal, že když mě vlastně brali nahoru, tak, tak pár hráčů za mnou přišlo a říkají, to je zajímavý, že až teď, protože díky tomu, co tam na té farmě vyvádíš a jak se dařilo našemu manšaftu, tenkrát jsme se jmenovali Philadelphia Phantoms. To byl první rok a vyhrávali jsme strašně moc zápasů, tak samozřejmě ta produktivita, to, kolik jsme dávali gólů, tak se odrazilo i na těch osobních statistikách. Takže mě, než tenkrát zavolali nahoru, tak jsem měl 95 bodů v 63 zápasech. Je to tak? No, a to je, čeho si cením třeba nejvíc, bylo to, že doma jsme hráli fantasticky jako manšaft. A 22 zápasů za sebou jsme nestratili bod, tuším. Jo, což byl, když vlastně během té sezony hraješ 41 zápasů doma, protože tenkrát se hrálo normálně 82 zápasů, teď tuším, že hrajou míň na té farmě, tak to byl na první tým, nebo vlastně na první rok nového týmu, to byl velmi dobrý počin a proto třeba na nás chodilo tolik lidí i na tu farmu. A samozřejmě díky tomu, že jsme byli takhle úspěšní, tak od toho se odvíjely i ty individuální statistiky a měli jsme, tuším, že 3-4 kluky v první desítce bodování celý té soutěže. Co v Fantomové zkázy? Přišli za tebou před zápasem a říci nějaké věci? Nebo to bylo takový to mazáctví, jakože jste se potkali až na buli? No, to ani tak ne. Michael a Johnny byli v klidu, ty mi jenom říkali, abych byl naprosto v klidu a hrál tak, jak umím. Ale pamatuju si, že hned druhý zápas jsme jeli do Pittsburghu a tam jsme vyhráli, tuším, 3-2. Ne, prohráli jsme 3-2, ale mně se povedlo dát oba dva góly. A když jsme se vrátili, tak zrovna v té velké kabině jdu takhle a proti mě si to kráčí Erik. A to byla hora masa. No a teď takhle na něj koukám, teď dávám trošku jakoby hlavu na stranu a on ke mně přijde a říká mi, ty vole, tak poslouchej mi, tak jestli ty takhle budeš pokračovat, tak to, aby jsem se začal bát o práci. Jo? A řekne ti to takhle a teď ty na něj koukáš, teď ještě, že jo, je to čtvrtý rok, co seš tam, tak ještě ne, že bych tomu nerozuměl, ale není to takový, jak se cítíš třeba po 20 letech tam, že už tě nic nepřekvapí, že jo, byly to první dva zápasy, ale takovouhle vzpomínku třeba na něj mám, takže teď trošku odbočím, když potom slyšíš, že měl někde nějaký problémy nebo takhle, tak já si ho prostě pamatuju jako fantastického kluka, jako výborného kapitána a je to někdo, kdo mi v těch začátcích hrozně moc pomohl. Jeden takový příklad, třetí rok na farmě, letěli jsme do Quebecu, zrovna tam, kde on nechtěl hrát, a přišel za mnou a to bylo zrovna před tím třetím rokem, před tím druhým rokem, kdy byla stávka v NHL, ale mě poslali na farmu, protože my jsme měli ty dvoucestní smlouvy, tak nás všechny mladí poslali na farmu a on přijde a řekne ti, hele, tady to ti posílá Bobby Clark. A on šel takhle za každým tím mladým a něco mu strčil do kapsy, aby jsme měli na večeři, protože tenkrát nám nedávali ani diety a takhle. Mm-hmm. Jo? Takže to je něco, co ti ukazuje, jaký to byl lídr v té svojí době. A je jenom škoda, že ta kariéra mu prostě skončila předčasně díky těm otřesům. Takže to je jenom taková menší story. Co se týče lídrů, Tome, já ti dám slovo na tvoji oblíbenou otázku. Já se i tak jako krásně poslouchám, že vůbec nevím, na co se chtěl. Ne, na toho tvýho oblíbenýho trenéra. Jo, takhle, samozřejmě, tomu jsem chtěl ještě přijít. Přeskočil, no tak samozřejmě moje nejoblíbenější otázka, ptám se všech hráčů, kterých zjistím, že s ním měli něco společného, a to je samozřejmě John Tortorell. Za mě můj nejoblíbenější trenér v NHL a vlastně je mi úplně jasný, že nebo Václav, pro mě seš takový český John Tortorella. Tak jak vůbec probíhalo to seznámení, protože někdo říká, my jsme si ze začátku sedli, potom to samozřejmě bylo horší. Jak to bylo v tom tvým případě? Jaký ty jsi pod ním měl pozici, jak jsi si budoval? Tak já jsem prvně jsem Torce poznal vlastně na All-Star Game American Hockey League.
vlastně ten čtvrtý rok, první rok v té Philadelphii s těma Phantoms, kdy tuším 4-5 nebo z nás jsme jeli na All-Star Game a Torts tenkrát trénoval Rochester Americans a že jo, díky asi tomu jejich rekordu, nebo jak to bylo, tak prostě trénoval ten náš manšaft. Jenom taková perlička třeba v tom týmu byl, nám dělal kapitána Peter Laviolette, který dneska trénuje Washington. Jo. Jo, takže je to jenom taková perla, ale tam jsem měl prvně možnost potkat Torce. Ale je to All-Star Game, že jo, je to jenom od taková show pro lidi, i když zrovna na té farmě to moc show nebyla, protože pamatuju si první střídání Mary na druhé straně, center pravák, Biec, který měl skvělou kariéru v American Hockey League, ale přijel do rohu a prdnul mi tam loket do držky, že jo, člověk nepřipravený, protože já jsem přijel z toho All-Star Game, no, jsem byl dobitej, že jsem se ledoval před dalším zápasem ještě naším, ale tam byla první možnost potkat Torce. No a potom samozřejmě jsme se potkali, když mě prvně vytradovali do Tampy v roce 2000, kdy jsem šel vlastně z Ottawa Senators na do Panthers na konec roku. Byla to jedna z nejhorších sezon v mojí kariéře. Narodil se nám Vinny, narodil se nám syn a byla to obrovská změna pro mě. A vlastně po tom Petrohradu ta příprava nebyla až tak dobrá. Nebyla tak dlouhá. Myslím si, že dobrá třeba byla, protože nevěřím tomu, že jsem tam něco šidil, to určitě ne. Ale nebyla prostě tak dlouhá. A svým způsobem mě to potrestalo potom v té sezóně, ale šel jsem od Sens, jsem šel do Panthers a během tý, během toho léta, kdy jsem byl doma, tak najednou agent volá, že přišel trade a že mě vytradovali do Tampy. No a takže jsme se, že jo, se ženou, s Vinnym, všechno jsme převezli, stěhováci, tohle, našli jsme si bydlení, no a v roce 2000 jsem přišel prvně do Tampy a to seznámení bylo jednoduché. Vem si dres, hraj, ukaž, co umíš a hlavně svým způsobem buď tichá, makej. A to je prostě torcovo filozofie, která samozřejmě díky tomu, jak ten svět se mění na měkčí a měkčí, tak i Torc se třeba evolvuje tady v tom, ale Torc je pro mě někdo, kdo vypadá jinak na veřejnosti, než jaký ve skutečnosti je. U Torce musíš vzít v potaz to, jaký je mimozimák a jaký je na zimáku. Když je na zimáku, tak to je prostě 9 měsíců game face od prvního dne v training campu do posledního zápasu během té sezony. Ale je to člověk s neuvěřitelně velkým srdcem. Není spousta tý, nebo hodně tý široký veřejnosti neví, jak velký má srdce, že třeba jdou do útulku se ženou a podporujou finančně třeba ten útulek na zatoulaný psy, nebo si je berou si je domů. A potom víte, jak to je, že jo, s pejskama nebo se zvířatama, který byly nějakým způsobem týraný, tak třeba i tohle to dělají. To samý má s těma koněma. Teď, když jsem se v nedávné minulosti jsem se s ním bavil a on mi řekne, Vinny, já jedu po zápase a já nejdu ani domů. Já jdu radši do té maštale a jdu se pozdravit nejdřív s těma koněma, protože u nich si nejvíc mentálně odpočinu. A to spousta lidí třeba o něm neví, jaký on je. Oni vidí třeba to, že je emotivní, že je takovej rára na té střídačce, ale je to člověk s obrovským srdcem a je to neuvěřitelný trenér ve smyslu toho, co z toho týmu dokáže vyždímat. A tohle na mě vždycky platilo. Nějakým způsobem já jsem byl jeden z těch, u koho ty správný puntíky on dokázal zmáčknout, aby ze mě dostal to nejvíc, co ve mně bylo. A mě to takhle vyhovovalo. Inspiroval ses u něj v něčem třeba směrem k trénování?
Tak určitě, ale není to jenom Torc, takových trenérů je tam daleko víc. Naopak měl jsem štěstí to, nebo štěstí, vystřídal jsem docela dost organizací a z každého trenéra dneska můžu srovnávat. Jako dneska, teď, když se tady bavíme, tak mám za sebou rok pauzy a předtím jsem tady 3 roky trénoval určitý hráče. A říkal jsem jim, jednou přijdete někam, kde nebudu já, může tam být jiný trenér a vy můžete porovnat. Můžete vidět, můžeme se bavit o nějakých detailech, můžeme se bavit o tom, jak to třeba funguje někde jinde. Takže já mám možnost porovnat a to jsou ty věci, co třeba se týče Torce, nebo Mikea Sullivana, nebo Mikea Babcocka, to jsou věci, které by jsem si přál, aby jsem si pamatoval daleko víc. Aby jsem byl taková ta houba, která to nasaje všechno, jak nasaje ta houba, nasaje tu vodu, tak abych ty vědomosti tam všechny měl. Protože si myslím, že jsou to excelentní trenéři a je... všichni, třeba zrovna tady ti 3, který jsem jmenoval, tak vyhráli. Vyhráli Stanleyův pohár. A Mike Sullivan tě trénoval? Nebo to Mike Sullivan mě trénoval s Torcem a trénovali mě jak v Tampě, tak i v New Yorku potom. Mm-hmm. Protože vlastně spolu šli do té doby, než Mike Sullivan udělal ten krok a odprostil se od Torce a šel dělat hlavního trenéra. Taky, ano. Ano. Jsem se právě chtěl zeptat, kde všude Torc tě trénoval, takže New York a Tampa. No, dá se říct, že třeba i když určitě je tady taková ta úsměvná vzpomínka s tím, co se stalo mezi náma, že jo, na střídačce s Torcem, tak... Co to bylo? To nevím. No, to k tomu se třeba dostanem, ale Torc mě svým způsobem zachránil v NHL, protože přišla doba, kdy Tampa mě vykoupila, to bylo vlastně 13 let naspátek, to na to nezapomenu nikdy, protože se nám narodila Vaneska ten den. A volá agent s tím, že Lightning plánují mě vyplatit. Nebo vytradovat. Já říkám, že mě nemůžou vytradovat, teď mám no move ve smlouvě. Bez mýho souhlasu nemůžou prostě nic. A on mi říká, no mohli by tě vykoupit. No a vlastně do 14 dnů se to stalo, nebo do měsíce, když vlastně přišly ty datumy, do které doby se musí rozhodnout, aby někoho vyplatili, tak já jsem byl jeden z nich a v té chvíli dá se říct, že mě se sesypal svět. Do dneška si pamatuju, že s Radkem Dvořákem jsme ten den trénovali a mě to poslali e-mailem. Jo, poslali, ty si přečteš e-mail, přečetla si ho žena, řekla mi to, že jo, teď, že jo, samozřejmě, co budeme dělat, slzavý oči, nikdo tady to moc nevidí, ale taková v tu chvíli byla realita. A Torc už tenkrát trénoval New York Rangers a agent samozřejmě najednou, že jo, měl o zábavu postaráno, protože já jsem chtěl zůstat v NHL, nechtělo se mi končit, měl jsem někde, dejme tomu, okolo 800 zápasů v NHL a věděl jsem, že na to mám, měl jsem za sebou průměrnou sezonu, kdy jsem dal 19 gólů, jenom 45 bodů a generální manažer na konci té sezony, Brian Lawton, si mě zavolal a říká, ne, že by se nesnažil, ale já nemůžu mít hráče na prvních 2 pětkách, kdo mi nedá 20 gólů. Já jich měl 19. Že jo, a to byl, my jsme byli tým, kterýmu se vůbec nedařilo, byli jsme špatný, byly tam problémy s majitelama, byly tam problémy v kabině, všechno se to rozprášilo v tom při trade deadline a v té chvíli, když ta sezona skončila a tohle to se stalo a Lightning mě vyplatili, tak Torc mě zachránil, protože si mě vzal do New Yorku na jednoletý kontrakt za $1 million s tím, že prostě hele, přijď a ukaž, co umíš. No a takže takovýhle vzpomínky já mám na Torce. Do dneška jsme v kontaktu. Není to s ním žádná prdel se teda spojit, to ti řeknu jen tak, protože zase už má práci, že jo, zrovna ve Philadelphii a prostě Torc, já vím, jak on tu práci bere. Pro něj, když je odpočinek, tak je odpočinek a když je hokej, tak je hokej, ale to je hokej ze vším všudy, to není na 100%, to je na 1000%. A takovej on má mindset. Já se právě chtěl zeptat, jestli pod Torcem si zažil někdy nějaký opravdu jako muka.
že už jsi si jako i ty říkal, tak tohle už je. To už no samozřejmě. Může. Jo. Samozřejmě. A jako sportovní nebo psychický muka? Psychický, ale bylo to všechno od sportu, že jo. To je svým způsobem jeho cesta, jak on se snaží z těch hráčů dostat to nejlepší, co v nich je. A když někdo slákuje, nebo když Torc jako trenér cítí, že ten hráč tomu nedává 100%, tak je schopný tohle to dělat. A byli kluci, kteří to nedali. Byli kluci, kteří, nechci říct, že Torc zničil, ale museli odejít, protože nebyli schopní tady to akceptovat a nebyli schopní posouvat se dál. A já jsem si něčím takovým prošel taky a určitě asi není. A, že jo, když bych tady seděl a vyprávěl, že dejme tomu, já nevím, v 29, ve 30 letech jsem chodil domů s pláčem z tréninku, jak se po mně trenér vozil, ale ono na jednu stranu všechno zlý je k něčemu dobrý. Posílí tě to do budoucna, do jakéhokoliv odvětví. A proto si myslím, že ten svět je dneska měkký a to, co se v něm děje, tak já s tím nesouhlasím. Já úplně souhlasím. Já si myslím, že to je hlavně o těch lidech, kteří to právě nezvládnou a vynášejí ty věci potom ven. Ano. Protože ty se to od nikoho jiného takhle v podstatě nedozvíš. A nebo potom tady sedí Vinny a řekne ti, ano, dělo se to, ale bylo to, protože on mě chtěl posunout dál. A jsou lidi, kteří to pochopí, akceptujou to a jedou ty bomby, anebo se z toho prostě sesypou, možná protože jsou pohodlný, možná protože nejsou psychicky tak odolný, ale nezvládnou to. No a ty si potom pustí pusu na špacír, že jo? Bohužel je to tak a že jo, samozřejmě každý má svůj názor, dá se polemizovat o tom, jestli dobře, jestli špatně, ale opravdu já dneska, že jo, je to prostě jiný svět a dobře, ty hráči jsou takový nebo makový, vždycky byli, ale podívej se 30-40 let nazpátek, tam byl trenér ten nejvyšší. A prostě, když nebylo po trenérovo, tak většinou šel ten hráč. A dneska je to kolikrát naopak. Já, nebo takhle, slýchávám různý hlasy a zvuky, že je i reálná šance, že Vence Prospal se stane asistentem Torce ve Philadelphii. Je to vůbec reálný téma? No, tak v této chvíli určitě ne. Určitě ne, protože myslím si, že musí být zájem ze strany té organizace, musí být zájem i třeba ode mě, i když ten by byl okamžitě, abych byl teda schopný všeho nechat a okamžitě tam jít. Na druhou stranu já ještě nejsem připravený se vrátit. I díky třeba těm zdravotním problémům, o kterých jsme mluvili od samého začátku, já musím být ne třeba až 100% zdravý, ale není možný, abych sem se vrátil k trénování a nemohl chodit na led. A já jsem za tu celou loňskou sezonu, kdy jsem byl zpátky v Tampě s rodinou, tak jednou jsme šli na veřejný bruslení a ne, že bych bruslit nemohl, ale doleva jsem absolutně nemohl bruslit. Jo, nemohl jsem zatočit, nemohl jsem přešlápnout, takže ještě prostě na to nejsem připravený, ale určitě trénování je něco, hokej, to je láska. A trénování je něco, co mě hrozně láká do budoucna a samozřejmě nebudeme si nic nalhávat. Torc by byl jeden z těch kontaktů, až na to přijde čas, tak určitě by jsem to třeba s tím chtěl probrat, protože on třeba se neptá na výhry a prohry, ale on se ptá na to, jestli miluješ trénování, jestli miluješ hokej, co jsi pro to schopnej obětovat a takovýhle věci. Ale na to ještě teď nejsem připravený, protože třeba hlavně hokej v NHL, to je 24/7 a ten servis, který se tam vytváří pro ty hráče, to všechno, co ty trenéři tam musí dělat, to se tady, to je prostě profesionalismus a to se tady nedá srovnat. Vašku, Philadelphia, New York, Florida, Tampa, respektive Panthers, Tampa, zajímavý destinace, krásný města, tak kde se ti líbilo nejvíc, kam se rád vracíš? Víme, že bydlíš v Tampě, tak tam je to asi úplně srdcovka.
Přesně tak. Tampa samozřejmě na žití život po hokeji, po kariéře. Nejkrásnější. Všechno si tam svým způsobem hokejově pro mě sedlo. Pro nás sedlo. I pro rodinu. Byli jsme tam vlastně třikrát. Teď tam žijeme. Měli jsme obrovský štěstí, že třeba jsem mohl působit zrovna tam. Přišel jsem tam do kontaktu se skvělýma spoluhráčema, jako všude v NHL. Vždycky jsou tam kluci, na který strašně rád vzpomínáš, na lidi v těch organizacích. Na druhou stranu, třeba se mi nelíbilo v New Yorku, ale hrál jsem pro Rangers. Nelíbilo se mi tam díky těm lidem, díky těm zácpám. Ne, že by byli špatní lidi, ale že jich tam bylo mraky. Že to tam bylo obrovský. Na druhou stranu je to Original Six franchise a je každému hráči bych přál, aby si dokázal zahrát za Original Six. Je to něco neskutečného a ten počet těch fanoušků, ať už hraješ doma nebo venku, zrovna pro ty Rangers, to bylo prostě neskutečný. Zázemí té organizace a všechno tohle, to byla prostě paráda. Takže kdybych měl něco takového vypíchnout, tak určitě Rangers díky té historii, protože tu si nekoupíš. Lightning, protože tam žijem, protože si tam všechno sedlo. Rodině, třeba Columbus. Nikdy jsem třeba nečekal, že v Ohio bude takhle nádherně. Pro rodinný život to bylo fantastické místo. Ale Ottawa, narodil se nám tam Viny, takže já nemůžu říct, já neřeknu prostě nic špatného, že jo, dokázali jsme, v Kalifornii se nám narodila dcera, nejstarší. Takhle, zhodnotil bych to tak, že na každém tom místě bylo něco krásného, ale v Tampě hokejově si to sedlo nejvíc. Bylo to tam to nejlepší období, který jsem tam zažil a z rodinného hlediska bych vypíchnul asi to, že i když to nebylo jednoduché pro manželku a pro děti prostě za mnou jít a několikrát za tu moji kariéru se stěhovat, tak pro děti do budoucna, pro nás, pro oba, jako pro lidi, to je obrovská zkušenost, protože nejsi na jednom místě a musíš se vyrovnat s novýma kamarádama, s novým prostředím, s novýma školama. Tohle to třeba u nás nikdy nebyl problém a moje děti teď, hlavně ty dvě starší, to teď prožívají znova, protože odešli oba dva, Viny už na univerzitě je, Verunka tam teď nastupuje a nemají problém najít si nový přátelé. Jo, není to tak, že by prostě byli zvyklí na jedno místo, dejme tomu 18 let, než odejdou někam na univerzitu, takže i z tohohle důvodu to bylo společensky prospěšný, bych řekl. Takhle bych to hodnotil. A tvůj jeho český parťák Radek Dvořák nebydlí daleko na Floridě, pár hodin cesty, tak vidíte se často ve státech nebo tady? No tak kolikrát se vidíme víc ve státech, protože vlastně na Floridu jsem vlastně tam do Boky, kde Radek bydlí, na jižní Floridu jsme jezdili s hokejem, s těma klukama, co jsem trénoval. A teď vlastně i s dcerou, co se týče tenisových turnajů, takže párkrát jsme se navštívili. Dvořka teď, že jo, jeho syn Alex, druhý syn, tak hraje hokej, takže on zase jede třeba na zápasy k nám do Tampy, takže někdy se, když nám to čas dovolí a jsme tam, tak se navštívíme. Ale že jo, s Dvořkou jsme si blízký, samozřejmě každý tady máme svoji rodinu, ten čas, který tady strávíme díky těm prázdninám ve škole pro naše děti, tak není dlouhej, takže tady se vidíme jednou, dvakrát, dojdeme si na večeři, pokecáme, zasmějeme se, dáme si český pivo a jedeme zase naspátek, ale Dvořka vždycky zůstane jedním z mých nejlepších přátel a je to někdo, s kterým jsem strávil obrovskou část svý kariéry, co se týče tréninku, protože i když jsme spolu hráli třeba za Motor nebo tady v Budějovicích a za Nároďák, tak je škoda, že se nám to nikdy nepoštěstilo v NHL. Bylo by to nádherný. Tohle se mi třeba poštěstilo z Jihočechů, že jo, s Božou, s Jardou Modrej, když jsme spolu byli ve Philadelphii na playoff run, když jsme šli až do semifinále a bylo to moc krásné.
Právě to, když takhle vzpomínáš, tak to otvírá naši anketu, která se jmenuje Top 5, a to je těžká otázka v tom případě, si myslím. A to je, kdyby zítra teda sloužili kolena a byl poslední zápas nějaký kariéry a ty jsi si k sobě mohl vybrat lineu včetně golmana, s kým by si chtěl ten zápas hrát, a znamená to, chci ten zápas vyhrát, chci se pobavit, a můžeš vybrat ze všech hráčů, s kterými jsi kdykoliv nastoupil k profesionálnímu utkání, a vzhledem k tomu, že jsi hrál přes 1000 NHL a v nároďáku, tak jsem zvědavý, jak dlouho tady budem. To jste mi tu otázku měli poslat dopředu a já bych třeba ani nepřišel s tou odpovědí, protože to je těžký. To ale aby si nepřišel dobře, vůbec. Takže z fleku budu pálit. Henrik Lundqvist, bráně. A vždycky jenom ta, jestli můžu poprosit, nějaký důvod, jo? To, co jsem poznal od něj, příprava na trénink, příprava na zápas, totální profesionalismus, King New Yorku, že jo, říkali mu King Henrik. Takže určitě to mělo důvod a prostě to, co dělal, to, jak se dokázal připravovat, to všechno, to, co tomu obětoval, jak se prezentoval, jak se oblíkal, jak prostě hrál, ať už to byl zápas, rozcvička před zápasem, rozcvička na ledě před zápasem, to, jak se připravoval na každou střelu, na cokoliv, tak to by jsem přál každému mladému golmanovi, aby mohl vidět, aby si z toho něco mohli vzít příklad, protože proto jsou vlastně ty vzory, aby ty kluci věděli, jak tady ty hráči se chovají. No, potom jak dál. Vinile Cavalier. Určitě řeknu do centra Vinile Cavalier. Je to prostě někdo, s kým strašně rád si povídám, ať už o golfu, o dětech, o hokeji teď, protože pracuje pro Montreal Canadiens. Je to někdo, kdo žije taky v Tampě. Je to někdo, kdo si myslím, kdo byl fantastický hráč. Byl to výborný lídr, výborný spoluhráč, vynikající kluk, ať už na ledě, mimo led. Hráč, který měl fantastický zakončení golfovým úderem. A číslo 4. Číslo 4. Atypické pro útečníka. Číslo 4 atypický, protože jeho největší vzor byl Jean Beliveau z Montreal Canadiens a ten nastupoval ze 4. Proto si Vinny vzal 4. A takže proto. A další, jak bych to viděl. No, to je strašně těžký těch hráčů to, aby těch hráčů bylo strašně moc, že jo, v těch organizacích, kde jsem třeba měl možnost působit. Co se týče nějakého obránce, teď jsem vlastně šel hned druhý jméno, byl centr. Bavili jsme se o Dvořkovi, nehráli jsme spolu nikdy v NHL, hráli jsme spolu v nároďáku, ale já ho tam prdnu. Dám ho teda na druhý křídlo, Dvořka půjde napravo, já si vlezu doleva, ale těch dalších hráčů by tam bylo strašně moc, ať už v začátcích tým mý kariéry v NHL mi hrozně moc pomohl Roddy Brind'Amour, nynější trenér Caroliny, vynikající spoluhráč. Byl tak obrovský už, když začínal. Kulturista. No. Kulturista v neskutečném shapeu a drží se tak doteďka a já... To je prostě kluk, který si myslím, že kdyby to oblíknul teď, tak může z fleku hrát. Neříkám, že třeba NHL, ale tady by hrál úplně v klidu a měl by stěžejní roli. A možná by tady byl top 5 v bodování a ve všem, co ukázal by ten profesionalismus a ten leadership a všechno to, co si představuješ. Takže to bychom měli útočníky. Já bych se tam teda prdnul taky. Jako, no samozřejmě, to by bylo vhodný. Takže tak a co se týče obránců, tak samozřejmě určitě, já nevím, z Čechů dá se podotknout Mára Židlický, abnormálně technicky vybavený obránce Kabelka, že jo, oba dva Kabelkové svým způsobem a z NHL v beku, na koho si velmi, velmi vzpomínám, kdo byl vynikající obránce, byl Eric Desjardins ve Philadelphii. Vynikající obránce na obě dvě strany hřiště.
Je to strašně těžký, tohle to je. Ale vybráno máme. Tohle to je otázka. Tohle to je otázka hodně, hodně záludná, hodně zapeklitá, protože já jsem strašně šťastný a strašně moc si vážím toho, s kolika hráčema jsem mohl nastupovat a kolik těch kluků považuji za svý přátele, za svoje kamarády, protože bavili jsme se o těch vzpomínkách a o tom, co prožiješ, tak to ti nikdo nikdy nevezme. A to je to nejdůležitější, to co z toho sportu máš, to co si pamatuješ, na co vzpomínáš. A těch kluků je tam prostě mraky. To jsou, ať už to byli český kluci, ať už to byli dneska i Rusové. S prominutím Ruslan Fedotenko, který je dneska Ukrajinec. Tak to je jeden z mých nejlepších přátel. Strašně hodný člověk, kluk, který že jo, vyhrál dva Stanley Cupy, jeden z Lightning a jeden v Pittsburghu. Těch kluků by tam bylo hodně. Mě hodně zajímá. Myslím, že jsme se nikdy ještě nikom s ním nebavili, a to je žlutá Eastern hokejka, 163 cm, drží na levo číslo 26. Mardy St. Louis. Správně tak. Mm. To je pro mě jako absolutně v té motorová době, myš, kdy hokejisti byli vysoký borci, těžký. Motorová myš, neskutečný dříč, dvě části zadnice, jak rozpůlený kopačáky, podsaditý nohy, silný, neskutečný, obrovská radost z hokeje. O tom dříči už jsem mluvil, dám příklad. Když se mu nedařilo, tak během ranního rozbruslení byl schopný zůstat 45 minut extra na ledě a apelovat jenom střelbu. Jenom, aby to prostě prolomil. A to jsou věci, které si pamatuješ. Dneska je to hlavní trenér Montreal Canadiens a díváš se a přeješ mu, aby se mu dařilo, protože je to někdo, s kým si odehrál. Marty ho zrovna třeba jsem nedal do těch pěti, protože jsem tam dal dvořku na to pravý křídlo, ale zrovna, když jsem hrál třeba s Vinnym a s Martym, tak to jsou jedny z nejkrásnějších vzpomínek. Říkali nám MVP Lina, jo, v Tampě. A to je prostě kluk, který ten chtěl pořád kotouč. Jedna taková rychlá vzpomínka. Vrátíme se na střídačku, všichni dýcháme a on takhle se na mě podívá. Váš klav, proč jsi mi nepřihrál? A říkám, Marty, do prdele už, vole, já jsem nahrával, vole, Vinnymu. Ne, já to chci, ten puk. Prostě takovýhle věci si pamatuješ. Jo, s Vinnym mám další, jedeme spolu dva na jednoho a já na něj Vinny. A on přijede a říkám, Vinny, kurva, škoda, to nedopadlo, ty vole, to dva na jednoho, mohli jsme dát gola. A on říká, ještě jednou na mě, vole, takhle zakřičíš, tak ti natankuju, vole, takovou, vole, že spadneš, vole, za ten mantinel. Jo, a to jsou prostě věci, co třeba při těch rozhovorech tolik na to nepřijde, ale to, tady to si pamatuješ. Jsou to krásné vzpomínky na nádherné chvíle, ale zrovna tady ten kluk, to byl, že jo, všeho, co dosáhnul, tak jenom tou pílí, tou pracovitostí a tím, že i když nebyl draftovaný, tak a i když měl tu vejšku, že jo, malou, ale zrovna třeba ta vejška, to, že byl malej, podsaditej, tak strašně těžko se mu bral kotouč. A když se bavíme o Torcovi, tak Torc, nechci říkat, že z Mardyho udělal hokejistu, to určitě ne, ale Torc tohle všechno v něm viděl a tu šanci mu dal. Tenkrát Calgaryho vyměnilo do Tampy, dá se říct, za balík puku. Jo, než se to řekne takhle trošku nadneseně. Jo, dali vlastně za něj nic a tenkrát Marty měl smlouvu snad za nějakých 350 000, protože ještě snad nebyly ani limity na to, kolik si mohl vydělávat nejméně. A Rick Dudley tenkrát, který svým způsobem postavil ten mančov, který vyhrál potom v roce 2004 Stanleyův pohár, tak mu tu smlouvu sám od sebe zvednul, protože viděli tu pracovitost, viděli to nasazení, to ten abnormální chtíč toho prostě být lepší a lepší. Otvírám poslední téma, a to je reprezentace, a když si řekne Václav Prospera, já vidím ten radostný obličej, tu stříbrnou Eastern hokejku Steel s tou modrou koncovkou, jak otvírá skore na 1-0 ve Vídni.
tak jenom taková rychlá vzpomínka, bylo to chtěný samozřejmě, tam kam to jít mělo, tam to samozřejmě šlo. Tak důležitý bylo, že ten golfák Martina Ručinského prostě padnul tam a že Marty Brodor to nechytil a že se to odrazilo ke mně, ale trošku bych řekl, že to charakterizovalo tu hladovost a ten drive do té brány, což jsem se třeba naučil postupem let v NHL a v Severní Americe a něco, co jsem třeba tady chtěl instalovat do těch kluků, když jsem tady trénoval. Tak prostě to jít do té brány za jakýkoliv stavu, za jakýkoliv situace a hledat tam ten černý kotouč, protože Dave Andrychuk, který pomalu nepřijel hřiště, ale vydržel v NHL dlouhý roky, protože byl fantastický okolo brány a byl hladovej okolo brány, dokázal všechno stečovat, tak vždycky říkal, hele, tam leží peníze. Tam leží peníze. A tam ty musíš. A jestli tam nepůjdeš, tak tam leze někdo jiný a tu pozici ti sebere. A než se nad tím zamyslíš zase, dneska ve 47 letech, nebo tohleto trošičku starší, trošičku, dá se říct, rozvážnější, chytřejší, tak on měl pravdu. A to je prostě třeba ten důvod, proč jsem měl to štěstí, že ten gól jsem dal a nakonec ten gól se projevil jako vítězný, protože jsme vyhráli 3-0 a byl to fantastický konec fantastického roku, fantastický sezony, protože ne každý může poštěstí je na mistrovství světa, prošpikovaný nejlepšíma hráčema NHL, kdy je vlastně ten rok stávka z první národní ligy. Jo, to je ono. takže tam byl, že jo, sice nebyla NHL, ale byl postup tady s motorem, ano. Tenkrát to bylo HC České Budějovice, byl postup a potom vlastně měsíc a půl na to, dá se říct, že byl druhý titul mistra světa a hlavně možnost to prožít s fantastickýma spoluhráčema a třeba i to, že potom, když jsme to slavili na ledě, tak tam se mnou mohl být Vinny, že jo? Že jsem ho provez dresu, kdy nám tam fandil přímo v hale se ženou a do dneška mě štve, že tam, že jsem ho dal za to plexisklo dřív, než jsme se tam fotili, protože tam s náma je Jessica Schlegrová, malá, v té fotce a Vinny už byl zase zpátky s maminkou v hledišti. Takže to mě do dneška vyštve, že jsem si ho tam nenechal. Jirka to vydržel. Že jsem si ho tam nenechal díl. Pojďme to zakončit nějakýma oslavičkama, tak jak jsi to užil, co jste vyváděli, kdo to táhnul nejvíc? No tak, že jsme tam měli přeborníky tady v tom. A Jarda Špaček, to je věčný bavič, to je někdo, kdo neskazí a kdo neskazí žádnou legraci, ale že jo, ať už ten titul z Petrohradu, ať už ten titul z Vídně, tak vždycky se tam našli kluci, který to tahli a tenkrát tuším, že jsme šli všichni do Prátru, do té české restaurace, tam že jo, na plzeňský pivo, nevím, jestli bych to tady měl říkat. Určitě ale to řekněte, ať už se chytnou za rypák a podepíšou to s náma. Jo, takže tenkrát jsme šli tam, potom samozřejmě ty oslavy pokračovaly druhý den, když jsme přijeli na Staroměstský náměstí a jak říkám, bylo to nádherný. Tady třeba, když se vrátím o ten měsíc a půl naspátek v té sezóně, když jsme postoupili přes Jihlavu zpátky do extraligy, trénoval to Pepa Jandáč, Jarda David byl majitel týmu, tak i díky tomu vlastně já jsem tady hrál, tak si pamatuju do dneška, jak třeba ty kluci, kteří hráli národní ligu, tak pro ně to byl strop, že jo, pro ně to bylo to největší třeba, co v té kariéře dosáhli a bylo krásný je vidět, jak se radujou, jak mají z toho nádherný pocit, když jsme přijeli tady kousek na to náměstí a zaplněný náměstí tady na ně čekalo a prostě jim blahopřáli a v tu chvíli to pro ně byly svým způsobem hrdinové, že jo, že dokázali ten mančaft vrátit nazpátek, takže jo, ty oslavy byly, vždycky byly
Já si myslím, že tady v tom si nezadáme s žádným národem, dokážeme to tahnout velmi dobře a dokážem si to užít a než bych měl vypíchnout opravdu jednoho, tak řeknu, že Jarda Špaček to je opravdu někdo, kdo za to dokáže vzít v ten správný moment. Ale vždycky věděl, nejdřív si to odehrál a pak za to vzal. Ale když za to vzal, tak to mělo pořádný grády, přesně jako na tom ledě. Tak to je super, my si Jardu pozveme. Jo, Jarda, ten neskazí žádnou legraci, ten je pro každou švandu. Václav, díky moc, že jsi dorazil do naší dnešní epizody, moc si toho vážíme. Ať už se budeš věnovat čemukoliv, tak ať se ti daří, jak nejlíp to půjde. Bylo by fajn mít zase nějakého trenéra v NHL, takže k tomu ti přeju lehčí než trnitou cestu a těšíme se na další tvoji trenérskou kariéru, jakým směrem se bude ucházet a ať můžeme být zase na něco hrdý. Jo. Děkuju moc a já nevěřím tomu, že ta cesta bude lehčí. Já si myslím, že ta cesta bude zase, doufám, že ne, tak bude dlouhá. Určitě to jednoduchý nebude a jestli bude trnitá, ukáže samozřejmě čas, ale zase, kdyby to bylo moc jednoduchý, tak to by asi ke mně nešlo. Takže a člověk by se toho potom nevážil. Asi tak. A než se třeba bavíme, ještě jedna poznámka k Marty St. Louis. On si taky prošel farmou. A když jsme se třeba o tom bavili, tak zrovna tohle to říkal. Že je důležitý, aby ty kluci si toho vážili, to, co mají. Protože díky tomu, že tou farmou projdeš, tak víš, jak to funguje někde jinde na tom nižším levelu. A to zázemí, takový to snový prostředí, tam není. A ne všem se to podaří a člověk by si toho měl opravdu vážit. Takže já děkuju moc za pozvání. Bylo to krásné povídání, spousta nádherných vzpomínek a teď mě ještě čeká 35 kilometrů na to se vyšlapat, takže teď zrovna budu myslet na to, o čem jsme si tady povídali a budu myslet zrovna tady na takový ty, jak se tomu říká v angličtině, inside scoops, na tady ty věci, který se mi teď během vlastně tohoto vyprávění vybavili, takže díky moc. Václav, děkujeme a vlastně šťastnou cestu domů a na Floridě a v hokeji a i tobě šťastnou čistou v životě. Mně se dneska líbilo, stá epizoda mi se to líbilo nejvíc, protože český torc, to je pro mě radost. A vážení posluchači, vám jenom připomínám, nezapomeňte, že už 12.8. živá epizoda v Malostranské besedě. Těšíme se a tentokrát na viděnou. A QR kód bude tady dole v levém rohu, jestli to Braňo vygeneruje a bude sranda taky, jako byla dneska, a bude to naživo. A budeme pít trošičku víc, protože dneska tady byl sportovec. Nevypínejte. A pro naše novomanžele, pro Honzu a jeho ženu, malá sympatická písnička. Vidím oteklého novomanžela, který si vzal krásnou vílu z Ameriky, ústní triky, anální triky, to je to, na co ho dobila. A už je pod čepcem, už má prsten na ruce a říká, že má po luce, o. Jedni z nás se budou ptát, zda svět a kraj je krásný, jak by měl být.